Oh. To, podle mě ty náběhy s tím vzduchem, vole, to asi nemá teď, vole, cenu, protože ty nemáš toho hráče, ty nemáš sílu na to, aby jsi tam udělal prostor tělem, vole. Takže on tě odstrčí. No. A on tě blokne, ale že on ti tam dá, vole, jakoby ty dvojky v obě zmáčkne a dá ti tam tělo, že jo, ty se tam tak nedostaneš.